Takže já vás jdem dalšího videa, právě jsem přišel domů, otevřel jsem schránku a tam bylo tohlento. Nikdo z vás neví, co to je, protože to nikomu neřekl, takový menší tajemství. Je to dopis od Caseyho Neistata, který jsem mu poslal a oni poslal samolepky na zpátek, o který bude určitě soutěž, kterou dneska vyhlásím nejspíš. A dneska z toho otevřeme, tyjo. Kdo neví, kde Casey Neistat, bude v odkazu popisu videa, je to člověk z Ameriky, který má asi 200 tisíc odběratelů, točí fakt skvělý video, že kdo ho nezná, ať se podívá. Ten dopis je otočený, protože tam je na té obálce jméno a adresa a všechno, tak abyste to neviděli. Tak, teď si to takhle odložím. Tak, počkejte. Tyjo, teď to musím nějak opatrně otevřít. Nebo ne. Tyjo. Asi za chvilku jsem zpátky, protože to musím otevřít, takže za chvilku jsem zpátky. Takže jsem zpátky, otevřel jsem to. Teď tady byl nějaký papír. Tyjo, je tady papír. Prázdná obálka. A v tom papíru dopis. A je to napsáno Dear Hugo, to je napsaný od Caseyho Neistata. Hugo je mý pravý jméno, kdo neví. Tak. Here you do the right thing. Takže, tady jsou tvé udělej dobrou věc samolepky. Do smaller ones fit perfect on iPhone. Jo, tak jo, menší jsou dobrý na iPhone a větší jsou dobrý, větší jsou dobrý na všechno. Takže tady nějak nezapomeň, je tady prostě plno kravin, ale je tady podpis, ano, tady je podpis od Caseyho Neistata. Kdo neví, tak tady je podpis Casey Neistat. A tady je něco dopsaný rukou, což je fakt hustý. A teď se podíváme na ty samolepky. Tak jo, takže jsou tady ty $2 samolepky. $2 samolepky. Dál tady jsou samolepky please do the right thing, jako udělej dobrou věc, kterou si třeba nalepíte na peněženku. Tyjo, to je úplná krása prostě. Tady je další samolepka CLA projekt, který Casey teďka dělal. Tady je další samolepka. Opět ten CLA projekt a tady jsou 2 samolepky Mercedes. Takže určitě udělám samolepku, určitě udělám soutěž. A to o každou z těchto samolepek, protože je to něco neskutečného, že mi to přišlo. Já jsem fakt v to nedoufal. Myslel jsem, že to nepošla, on to poslal, Casey. Takže to jsem fakt rád, to je tak jako rozložené, abyste to všechno viděli. Tyjo, úplně luxus, epic. Tyjo, určitě udělám soutěž teda asi o tady tu, o jednu tady z těch. Takže takhle to vypadá. Udělám soutěž určitě o jednu tady z těch, a o jednu tu $2 a o jednu tady toto. A jenom kdo z vás řekne, že to je blbá samolepka, tak je to samolepka od Caseyho Neistata, který tam vlastoručně dal. Poslal to prostě z New Yorku a je to fakt něco neskutečného. Ty použij tady ten dopis, co tady je. Hej, to jsem si nevšiml. Tady je normálně na tom papíru, jak teďka vidíte, který má takhle prostě vyhrbený Casey Neistat. A tady ten papír je vodní a je to tam natisklý podle mě, no prostě z tiskárny, no. Je to úplně epický. Fakt epický, vlastoručně podepsaný od Caseyho Neistata. To jsem fakt nemyslel, že se mi to stane, ale jsem fakt rád, že se to stalo. A tohle video uvidíte teďkon hned, teď je, nevím, já se podívám si kolik je hodin. 16:26, tak v 5 byste to možná mohli vidět. Tak já vám děkuju a u té soutěže, kterou jsem slíbil, ahoj.